Mám v inventáři 20 vajíček a dneska společně s Chobotem se zahrajeme Egg Wars. Ahoj Chobote. Čau. Každá jedna exkluzivka bude mít určitý bod. Všechny exkluzivky budou mít po jednom bodu, zlatá bude mít po dvou bodech a rainbow bude mít 3 body. Ty dvě hugečky to bude mít po 5 bodů, ta jedna huge griffin bude mít po 6 bodů. Samozřejmě titanek bude mít instantní win. Ten, kdo bude mít nejvíc bodů, tak ten si bere všechny huge i exkluzivky podle toho, co mu padne. Tak počkej, já si zapnu ty boosty, protože já bych to asi bez toho nedal. Počkej, já jdu ještě zapnu ten na 15 minut do voidu. Jo. Ať máme něco aspoň. Budeš odpočítala, když tak? Jo, budu. Hey. Ok, takže první vajíčko, že já se tady ptám ten Twitcher, aby jsem viděl taky, co ti padlo. Jinak budete mít taky obraz Jinak taky budete mít Chobotova obrazu záznam. A jdem na to, tak seš ready? Jsem, můžem. Tak pojď, tak první vajíčko, tak. 3, 2, 1, teď. Tak každý jeden bod, já se to tady zapíšu. Ok. Jo, víc, asi vytáhnu taky kalkulačku, můžem. Jo, tak druhý vajíčko, jsi ready? Jsem. Tak 3, 2, 1, teď. Už vidím, co mi to padá normálně tady už předem. Vždyť, ano, taky to vidím. Takže 2-2 zatím, jo? Hm? Špatný. No, to je hodně špatný. Já si možná nastavím všechny huge, aby to nebylo vidět. Ono to tak bude lepší. Já si jenom tady manky, to mě přinese štěstí určitě. No já už nemám tu titanek, kterou jsem prodal. Tak jo, tak třetí dáme, jo? Jsi ready? Ok. 3, 2, 1, teď. Griffinem zrovna padnu. Ale to taky za jeden bod, sakra. Ty máš tam jenom neokočky, jak vidím? Počkej, tak já k ním nějaký přidám taky. Tam máš taky už dvě. Jo. Ať je to fér. Já to, aby jsem to neviděl, co mi padlo právě ještě. No tak je většinou dobrý a ono okay, tak padá. Okay. Jo, už dobrý. Tak jo, tak další dáme. Můžeme, tak 3, 2, 1, teď. Pojď, Titanic. A neonketka. Ty vole, furt? To já mám taky, to je dneska, to je špatný, tyjo. Hodně špatný. Tak teď jdeme po třech? Jednou? Já bych to jako asi, jako jak chceš, no. Jednou, dáme to jenom jednou. Ok. Tak jo. Tak 3, 2, 1, teď. Pojď. Pojď. Ne! To si děláš kozy nějak. Já mám sebe exkluzivky jenom slabý. Ani rainbow, ani golden. Mně ještě nepadla ani jedna jiná než neonketka. Já mám furt jenom neonketky. A má naše si Griffina jednoho a to tak asi vše, ještě tam toho doga. Vůbec nemám štěstí jako. Ok, tak jo, tak jdem dál. Tak po jednom teďka. Ok. Tak 3, 2, 1, teď. Pojď, huge. Jo, neon dog. Mám pořád ketku teďka, tyjo, exkluzivky jenom. Ani žádná, nic to nepadne, tyjo. Ale ona není ani golden, ani rainbow, tyjo, to je taky blbý. Jak to nepadá, vůbec to nepadá dneska. Je to špatný. Lidi, nekupujte si to. Velký špatný, no. Je to scam, lidi. Vůbec to nekupujte. No to je drahý a předražený, je to scam, no. Tak jo, tak jdem další. Ok. Tak 3, 2, 1, teď. Pojď. Ne! To si děláš. Ne, už. To už je vidět, to byla asi remíza, ne, podle mě. Bude hodně špatný. Ok, tak teďka odpočítávej ty. Tak pojďme na další. Tak. 3, 2, 1, teď. Pojď, huge. Ne! Vole, neon dog. Ale to je zajímavé, že ani ten rainbow, ani golden nepadá. Tak už změníme si hoverboard, třeba pomůže hoverboard změnit. My dáme doodle třeba. Jo, to je pravda, já se dám z Halloween tady. kolik to máme otevřenýho teďka? Teď to spočítám. Já to zapisu. Já taky. Ale počkej, když dám exkluzivky, tak já mám jakoby jenom ty, který jsem tady měl, takže 2, 4, 6, 8, 9, 10, jestli počítám dobře. Tak ještě 10. Já si je equipnu a uvidíme. To máme... Jo, přesně 10. Jo. Tak ještě 10 dalších, tyjo. Teď tam musí padnout nějaká huge určitě. Ok, tak počítej. Tak jo, tak 3, 2, 1, teď. Pojď, huge. Ne! Já zase neon dog. Já mám taky neon doga. Dobrý, takže 11 vajíček za náma. To není možný, tyjo.
samý exkluzivky, ani jedna, tyjo, Rainbow nebo Golden. Jedna jsem dostal jenom jedenkrát Griffina a pár těch non-dogů. Co tam špáváš na ten strom? Chtěl utíct, víš? Že nic nepadá, zdravím odsaď. Přesně tak. Tak jo, další, jo? Jo, můžeš počítat. Počkej, musím se vyjmenovat, co Ježíše Krista, pane bože. Hoď mi tam Titanic. 3, 2, 1, teď. Sorry, já jsem zapomněl to vydat. Ne, Neon Dog. Yes. Rainbow. Ne, Tomáš, 3 body navíc. Dva, dobrý, dva jakoby navíc. No jako jo, no, zatím vedeš. Hoverboard kočka mi nepomáhá, tak já si dám Vánoce určitě z Vánoc, tam mi pomůže. To budou určitě padat dárky. Takové jíčky tady, tyjo. Tak jo, pojď. Další? Můžem. Tak jo, 3, 2, 1, teď. No, Neon Cat. No já to prohraju, no. Tyjo. Velký špatný. A to nechci prohrát, kolik ještě? Ještě 7 nebo 8. 7, tyjo, tak nějak tak. 4, 6, 8, 10, 12, 13, ještě 7. Tě brďo, tak pojď hnedka další, 3, 2, 1, teď. To jsi moc rychle, až tam na to kliknu, ty vole. Ne, Neon Dog. Ej vole, zas Neon. A to není možný, mě fakt nic nepadne. Minule mi padla Titanic, tyjo, asi 5 huge just celkem z toho. Teďka jich zbývá 6, viď? Já vůbec nevím, já to nepočítám. Asi. Tak jednou po třech ještě? Jednou po třech. Tak pojď. Chceš nebo ne? Jo. No, tak 3, 2, 1, teď. Pojď, něco dobrýho. Mám shiny! Ne. Jo, mám shiny, počkej, jak se bude počítat shiny vlastně? To je stejně asi jak Rainbow, ne? Jo? No, asi jo. Chtěl bys to tak? Tak jo, tak máme remízu. Počkej, jo, chytil jsem shinyho, ne? Je to napsaný. Nevidím shiny. To byl takový svítící. No ale to nepoznám, že si mám shiny, protože tady pár bych mám tady těch shiny. No, já jsem si všechno dal do banky právě kvůli tomu. Aha, ok, tak nic, tak to nebudem počítat jako shiny. No, okay, nevím, ještě, jestli tam ještě tři. Dobrý. Ještě tři víc. Dáme 4. No po jednom, ne? Jakoby, že zbývá 3 ještě. No jasný, jo, tak pojď, tak jo. Tak 3, 2. Po jednom. Jo, 3, 2, 1, teď. Pojď. To musím vyhrát. Ne! Vole mě. Poslední dvě vajíčka. Teď ti říkám, že tam padne ta Titanic. A že ne. Tyjo, nebo hujíčka, to bych už kvůli toho, no to má víc bodů. Tak no pojď. Ještě Rainbow by mohla být, víš? No ještě do konce. Ty brdě, tak jo, tak. Poslední dvě teda, to 3. Po jednom zase. 3, 2, 1, teď. Pojď. Pojď. Ne! Ty vole, Neon Griffin. Já mám Neon Doga. A poslední vajíčko. Poslední. Který vyberu. Právě no, já tady ještě mám pár, ale to necháme na příště možná. Tak pojď, počkej. Já tam dám to poslední. Který se mi líbí, počkej, já dám zprava. Moje jmenu se smidl 15, takže tam napočítám 15. 1, 2, 3, 4, 5, 15, tady. Tak jsi ready? Můžem. Tyhle, pojď. 3, 2, 1, teď. Pojď. Pojď. Ne! Neon Griffin, ty vole, ne. Yes. Neon Griffin taky. Já prohrál. Ale jenom 2 body, to je ještě dobrý. No nic, no, tak ti to všechno dám. Vůbec nevím, co mi padlo. No nic, tak to zvyhrál, to ani nemusím počítat. Já si neotevřu zbytek ještě. Jo, teď? Teď jsem otevřel 3 ještě. Jo? A nic. Proč ještě to vyjde další? Já je otevírám. Já jsem se koupil proto, abych je otevřel. Ukáž, jestli tam padne nějaký huge. Zatím jenom Neon Griffiny ti padají. Samý hovna. Tyhle, co je? Ty hovna, to fajn jak nepadá. A teď Titanic. No hej, ale. Dám jedno po 8, jo? No to už bude, tam to padne, musí. Nic, kamo nic. Nic se napadlo, už všechno, jo? Ani gold, nic. Ty vole. Pojď znova 8. Jo, 8? Nic, furt nic. Ještě máš nějaký? Ještě 4. Co si děláš, prkel? Ty brďo. To by nic nepadlo. Ani huge. Poslední. A to ani žádná huge, Rainbow ani nic, tak jenom jedenkrát ne. Rainbow, ne? Vůbec nic, jenom jedna Rainbow. Tak to je super, to já se nechám na příště. Ty vole, no tak to je dobrý skem. No nic, tak my jsme na konci, my vám děkujeme za zhlédnutí. Pokud se vám líbilo, tak dejte tady, kolik mají dát lajků, aby byl další díl. Tak 300 aspoň. 300 lajků, tak za 300 lajků dáme další díl o Eggwars, takže uvidíme. Tak jo, jde se poté na sub a like, tak se mějte, ahoj. Čau.